Je na čase se vám s něčím svěřit a doufám, že mi budete věřit, neboť z toho se vám napnou bor, jak tahle Based on True Story zasáhne vaše sluchové vjemy a snad mi to něco ubere z trémy. Znáte to, když večer zdržíte se v baru a vaše nervy už jsou na bodu varu, neboť poslední autobus domů vám už ujel? A ten vztek, co ve vás už značnou chvíli bujel, se teď prodral až do vaší hlavy, vy zapomínáte na slušné mravy, ale teď už je to prd platné, neboť ač máte v ruce ještě dvě lahve vratné, musíte k domovu pěšky. A ne, nemáte po ruce běžky. A tak se tedy vydáte na cestu. Skrz sídliště celé z asbestu, což je ještě ta lepší varianta, taky byste mohli jít třeba přes pole. Nebo potkat imigranta. To jsme brali ve škole. A přesně tady začíná můj příběh. Jak se tak jedna noha přes druhou upaluje, najednou cítím, že něco mě zpomaluje. A příčina hnedle je mi jasná, to pod mým břichem volá tekutina kvasná. Všeli, co se stihli již procedit mé ledviny a skrz takové tělní úžiny, můj močový měchýř naplnili zdárně a ve mně to teď plouchá, jak u Ebena na plovárně. Přesně v tu chvíli napadl mě tenhle slam s názvem Čurej sem a čurej tam. Jak tu tak stojím? Jak zlomená hole? Jo, teď by se hodilo to pole. Můj výraz rázem posmutní, neb můj problém začíná být akutní. Rozhlížím se, zda od zvědavců je tu čisto a už hledám k potřebě příhodné místo. A, hle, tamhle nějaká hromada sutin, tam se zbavím svých tělesných tekutin. Naposledy rozhlížím se za nárožím a už je můj močonástroj na světle božím. Ač mé malířské umění potýká se s kritikou, nemohl jsem si odpustit to tu neozdobit grafikou. Hrebnou kvalitní sněhu biomasa a už je v ní obraz žlutý, jak od Picassa. Ah, to je úleva. Když tu náhle pohlednu doleva, nějakej děda přímo zjevně vtráduje to rovnou ke mně. Já div si nepřiskřípl předkošku do poklopce, děda si to funí dolů z kopce, třikrát oklepat a dost, ale to už tady stojí a má očividně zlost. Cože si to dovoluju tady takhle značkovat, namíchlej byl bez pochyb už navenek. A jak má pak tenhle svět normálně fungovat, když jsem mu znesvětil soukromý pozemek? Já nehodlal dál poslouchat ta jeho sdělení a vysvětlil jsem mu, že nouzová situace si vyžaduje nouzová řešení. Kam jsem tam měl asi tak šplouchnout, vždyť když se uráčí kouknout, nikde kolem žádný záchody a zemi relativní svobody, mám právo sem odložit své odpadní vody. On však jen jak má slova byla vyřčena, ukázal vítězně za moje ramena. Stačilo jen o pár stupňů se otočit. V zemi cedule, soukromý pozemek, prosíme nemočit. Až v tu chvíli připadalo mi to trochu sobecké, snažil jsem se poukázat na to, že můj produkt je vlastně dílo umělecké. A on i přes značnou dávku prvotního bojkotu musel přiznat, že má určitou uměleckou hodnotu. Dal mi svoji vizitku, že prý maká v galerii a jestli nebudu mít námitku, prý mě zase rád někdy uvidí. A tak jsme se rozloučili. Co je to dneska za lidi?